máte nějaký koncert, nebo na který strašně rádi vzpomínáte, který jste zahráli, že tam, že to byl něčím výjimečný pro vás, a jedno, jak, anebo i nějakou historku, nějakou úsměvnou, co se vám stalo, zajímavého. No jasně, můžu, tak, no, já něco zkusím na to odpovědět, i když teda, co se týče otázky, oblíbený koncert, ale vím to, je to 20 let zpátky, jo. Takže je to takový, těch koncertů bylo strašně moc, ale oblíbený koncert, já si teďka opravdu nevybavím ani jeden, který by byl fakt výjimečný, možná v tom Ačku. Když jsme tehdy tady v Jihlavě, když jsme hráli s Inhumate, to bylo pro nás hodně výjimečný, to jsme pořádali my. Byly tam vlastně nějaký kapely tady z té jihlavské scény, Morgengry tuším, ale nevím, který kapely ještě, a pozvali jsme si Inhumate z Francie. Jo, tak to byl masakr, na to asi se nedá zapomenout, tak asi tohle. No a ty historky, no. Tak ono jich je samozřejmě víc, já jsem teďka v poslední době, když vlastně jsme vydali tyhle ty věci, tak jsem přemýšlel, jestli si pamatuju něco z minulosti, co by se dalo prostě takhle vyprávět. Když jsme natáčeli první z těch dvou CDček, to znamená tady ty trenody, tak byli jsme ve studiu a to jsme tehdy nahrávali vlastně jakoby najednou. Nebylo to tak, že by se nahrávali každý nástroj zvlášť. Nahrávalo se najednou a potom se vlastně dodělával zpěv. A tam šlo ale o to, nevýhoda tohohle toho stylu nahrávání je, že nesmíš udělat žádnou chybu. Jo? Když udělá jeden chybu, tak prostě se to musí celý vypnout a musíš celá kapela jde zase od začátku. No, kluci byli namakaný, prostě všechno naučený perfektně, takže jako žádný chyby se víceméně nedělali. Jo, možná jednou, dvakrát se něco opakovalo, super. Šlo to jako prostě jako na drátku. No a došli jsme k nejdelší skladbě, která vlastně na tom CDčku je, a tam se to zaseklo. Problém měl s nahráváním náš bubeník Bono tehdy, který vlastně v jednom momentě vždycky udělal chybu. Po každý v tom stejným, jo. Takže ta skladba byla hrozně dlouhá, nevím, jestli měla 6 minut nebo jak ještě možná víc. A téměř u konce vždycky se prostě spletl, ne? Takže my jsme řekli, nevadí, ale zahrajeme to znova, jo. Zvukař v pohodě, kluci buďte v pohodě, jo, v pohodě, dáme to. Jo, takže znova se jelo, pak se to asi po sedmý už, ne, po sedmý, po osmý. Po 19. jo, hodiny běžely, jo, aby pořád jako by už jako nervozita, ono to dáš, neboj v klidu. Ne, a teď už prostě, už i ten zvukař jako tam jako, nevím teda, no. No ale tak furt se jel, nevím, kolikrát jsme to opakovali, mockrát, jo, a vždycky tam tu chybu udělal prostě, jo. A my furt, Bono, dáme to, jo. Zase ji udělal, jo. Tak jsme řekli, ne, dost, už bylo prostě, my jsme končili nějak v 10, to se nějak končilo to nahrávání, ten denní čas, tak jsme řekli dost, prostě dost, natočíme to zítra. A teďka, jak se nám nedařilo, prostě to bylo asi 2 nebo 3 hodiny prostě, tak jsme prostě šli jsme do hospody se vožerem prostě, úplně nejvíc, ne. Tak jsme se prostě strašně vožrali všichni, to je kalba úplně jako prase. A prostě jako byli jsme z toho jako nešťastní, my to nedáme, tady tu skladbu prostě. A další den ráno jsme přišli. Každý úplně ta kocovina tam, tak zvukař přišel, tak co dáme to nějak, a my, no, nevím teda, jako. Všichni ta kocovina prostě, úplně nejvíc, všichni tam seděli v těch křeslech a úplně taky nám bylo blbě. Tak jdem na to, ne kluci, tak všichni jako stávali, ne, tak jdem na to. No a co se nestalo, Bono to dal na poprvé. Kulkama jsme probrali minulost, zabrousili jsme do těch vzpomínek a já bych se teď ráda přesunula do současnosti a zeptala se kluku, co v současné době dělají, kam se posunuli nebo čím se zabývají. Jirko? No, já jsem vlastně, jak jsem tady už řekl, tak jsem po skončení toho Pericide vlastně potom pokračoval v těch kapelách, to jsem povídal, a vlastně skončil jsem tom roce 2014. Protože ten důvod, vlastně, proč jsem odešel z muziky jako takový, byl ten, že jsem se chtěl věnovat vlastnímu podnikání, který jsem v té době tak nějak pomaličku rozjížděl a nebyl už jako čas dělat obojí. Jo. Takže teď vlastně fotografuju, zabývám se vlastně tím, že fotím svatby, dělám to, co mě baví, to, co jsem celou dobu chtěl dělat a konečně jsem si to přání splnil. Živím se tím, co mě baví prostě. No. Takže ale to je vlastně ten důvod, proč vlastně teďka nedělám do muziky, protože si nejsem opravdu schopný dělat obojí, jo. Takže teď je ze mě fotograf, no. Michale, napadla mě ještě otázka, jak ty seš ten manažer kapely, tak jak se ti s klukama spolupracovalo?
No, vždycky jakoby dobře, protože pro mě to byla zábava a především prostě vždycky jako jsme jeli jako pobavit, že jo, takže jako ožrat a tak, ne, s tím teda, že se jako kluci ukážou, co umějí, že jo, a tak, jako no. Takže takhle jsem to vždycky bral, jako a taky na každý ACE jsem taky nebyl s nima, že třeba jsem nemohl, jo, ale na těch zásadních, prostě třeba když jsme jeli do těch Košic, nebo Žilina, nebo já nevím, co to je Slovensko, jak se tam objíždělo, tak to bylo fajn, no, protože jsme věděli, prostě jako, že budeme třeba někde dva dny na cestách. Jo. Uplynulo od vlastně založení kapely 26 let, to už je pěkná řádka. A ty jsi vlastně teď měl takovej nápad, potřebu v sobě, energii a ty jsi vložil do tady té reedice. Prosím tě, řekni, co na ní, na té reedici najdeme a jestli prošlo nějakými úpravami nebo masteringem? Tak tahle deska Tranody musela projít prostě nějakým vyčištěním zvukovým nebo tak nějakým něcem takým. Jsme to měli tu nahrávku jenom na kazetě, takže ta kazeta, prostě byla ta audiokazeta originál vydaná tenkrát pod jednou firmou a vlastně buklet, který tenkrát byl, tak ten vlastně taky, ta grafika se tam trošku změnila a Radim, který vlastně tady nás teďkom točí, tak ten se taky hodně zasloužil o ten buklet, že jo, protože tam přidal prostě nějaký svý nápady. K albu Incident, tak to zůstalo úplně jakoby z původní nahrávka, protože jsme měli vlastně tu původní nahrávku, to CDčko od studia, takže s tím se nedělalo nic. A booklet, ten vlastně zůstal taky vlastně původní, úplně stejný. Prosím tě, Michale, kolik těch CDček je v oběhu? 3,2 tisíce CDček. Vyšlo to jako příloha magazínu Pařád. Takže tím děkuji prostě Petrovi Hříhovi z Pařátu, že nám vůbec umožnil tuhle tu příležitost to vydat, protože v takovým nákladu bychom asi těžko prodali. A v kolika zemích to je zmíněno? Jo, 10 zemí po celém světě a 20 distribučních firm. I s tímhletím, s touhle reedicí vlastně pomalu vzniká i klip. Prosím tě, kdo se na něm podílel? A popíšeš nám ho trochu, dá se to? No, nevím, pokusím se. Tak na klipu spolupracuju s Radimem, to je strašně šikovný člověk, který z toho už natočil strašný mrak. No, takže jsme vytvořili takovej fantastický snovej k příběh, kde prostě se odehrávají jakoby jako střihy a do jiných dimenzí, do jiných světů. Na jakou písničku vlastně ten klip vzniká a v jakým stádiu je? Jiří řekne zase název. No, ono to je takový jazykolam, co vymyslel Judas. Ineradicable. A v jakým je stádiu ten klip? Během dvou měsíců nebo do dvou měsíců bychom asi mohli být hotoví s tím klip. Jirko, ty jsi k tomu dělal ještě, taky ses na tom nějak trošku podílel, ne? No, já jsem šel zrovna náhodou okolo, tak... No, takhle je fakt, že Michal mě zavolal nebo prostě napsal, že Radim přijede a že budou natáčet nějaký scény k tomu klipu, tak já jsem tam prostě přijel na to místo a vzal jsem si sebou foťák a jelikož měl Michal na sobě kostým, tak jsem k tomu udělal pár fotek a ty fotky vlastně jsme naházali všude možně, jo. Naházal jsem to na Instagram, na Facebook a jako samozřejmě s propagací těch alb a k tomu, že teda bude to album, takže já jsem dělal těch pár fotek toho Michala vlastně při tom natáčení, vlastně on to bylo v pauze a potom i při natáčení. Já vám moc děkuju za rozhovor, že jsme se tady dneska takhle hezky sešli a popovídali si. Vám, milí fanoušci, zkazuju. Sledujte facebookové stránky kapely Parasite a poslouchejte metal.